Dobrý den, já vás zdravím z mojí dílny a dneska bych vám chtěla ukázat, jak zacházet správně s pečetidlem, jak vlastně dosáhnout toho, aby ta pečeť, kterou tam otisknete, byla pěkná. Tady jsem si připravila takové malinké pracoviště a jsou to všecko věci, které buď máte doma už, anebo najdete v kuchyni, nebo si koupíte v papírnictví, jo. Takže samozřejmě na to existují různé sady a krásné věci a to vy si potom pořídíte. Já to tady dělám takhle improvizovaně, ale možná to bude aj lepší. Tady tohleto, to je vosk, který se dá koupit buď na internetu, nebo některé papírnictví ho mají. Je to pružný vosk. Dá se dělit pěkně takhle nožíkem nebo nožem, jo, na tady takovéto kousky. A přišla jsem teda na to, že na jednu pečeť tady té velikosti toho pečetidla průměr asi 30 mm je potřeba jedna kávová lžička tady toho pečetního pružného vosku. Normálně takhle nad svíčkou si ten vosk roztopím a počkám, až bude pěkně konzistentní. Mám tady na to normálně špendlík a je potřeba to potom zamíchat, jo, v tom, aby tam nebyla žádná vlastně tuhá ještě zbytek tuhé části. Takhle pěkně nad tou svíčkou. Ten vosk, prosím vás, nesmí vařit. Nedej bože hořet, jo. On třeba vám přeteče přes tu lžičku a bude se z toho kouřit, jako teď třeba trošku mě, ale to je právě z toho spodku, kde to možná aj trochu hoří, jo. Takže teďka normálně si vemte takhle špendlík nebo nějakou tyčinku a lehce to takhle promíchejte. Tak. A teď je docela důležitá informace, že to pečetítko nemá být studené, ale naopak předehřáté. Takže já si tam dávám takhle kousek toho plechu. Prosím vás, předehřáté, ale jako ne, aby nepálilo, jo, příjemně do ruky. Nesmí být úplně horké. Takže vy to můžete doma třeba dělat fénem nebo natopení si dát to pečetidlo a je potřeba kontrolovat, aby fakt nebylo horké, aby nepálilo, protože zas by ten vosk spálilo, jo. Takže přiměřeně. Takže ještě si to trošku tady zahřeju, aby ten vosk byl určitě tekutý. A takhle ho naliju na to místo, kam budete pečetit. To pečetítko je dobré takhle namočit do nějakého oleje, klidně do stolního, ale hned ho zase utřít. A pak ho přitisknout až na dno nebo na ten dopis, nebo co budete pečetit, a chvilku čekat, jo. Opravdu ta chvilka by měla být aspoň 10 vteřin, třeba napočítejte do 10, do 20 a potom opatrně to pečetítko sundáte. Vidíte, že to ještě aj lepí, takže všecko je potřeba vyzkoušet, jo. Ale vidíte, že krásně se nám to otisklo a že nejsou nikde žádné varhánky. A to je právě tím, že to pečetítko je přiměřeně ohřáté. A pak tam celkem dlouho musíte čekat, až vlastně to pečetítko přebere tu teplotu toho vosku. A dá se to od sebe odlepit. Když to uděláte brzo, tak vlastně tu pečeť vidíte, že tady ještě to teče.
takže stejně by dopadl ten obrázek, jo. Ale tohle to je moje zkušenost s tím pečetěním a myslím si, že to vypadá dobře.